Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V minulém díle našeho povídání s klimaskeptikem Vítězslavem Kremlíkem jsme se věnovali zajímavým souvislostem, které se v diskusích o klimatu zmiňují jen vzácně. Vítězslav Kremlík například položil otázku, jestliže někdo chce odstranit národní státy, jak je přiměje, aby se vzdali části suverenity? A zároveň si odpověděl, musí vytvořit vizi širších problémů, které překračují hranice státu. A pokud takové problémy nejsou, tak si je musí vymyslet. Nebo případně musí vzít nějaký reálný menší problém a nafouknout ho. Upozornil také na to, že v současnosti je šířena zelená ideologie zmaru, deprese a apokalypsy v situaci, kdy se nám poprvé v dějinách daří vypořádat se na zemi s hladem a extrémní chudobou. Není ještě vyhráno, ale situace je podle jeho slov stále lepší. A samozřejmě jsme se zmínili také o mládeži, která je cílem ideologické agitace, i o činnosti aktivistů, jako například švédské školačky Gréty Thunbergové. Vítězslav Kremlík, mým dnešním hostem. Vy určitě víte, že je to autor knihy Obchodníci se strachem a také jste možná už navštívili jeho web Klimaskeptik. Jsem ráda, že jste tady. Dobrý den. Dobrý den. Když se zpátky vrátím ke Grétě Thunbergové, protože, jak jsem zmínila, je to osoba a osobnost, se kterou musíme počítat na globálním klimatickém trhu. Řekněte mi, považujete ten její étos, který je rozeštvávací, a to ať už lidí s různým názorem, tak i rozeštvávání mezigenerační. Vidíte v tom nebezpečí? Tak já bych řekl, že tohleto je typické pro náboženské sekty. Tady bych se vrátil k téhleté nálepce, protože to je tak učebnicový příklad. Jako obvykle v dějinách ti náboženští proroci většinou, nebo leckdy to byli lidé, kteří byli nějak duševně postižení, měli třeba, já nevím, záchvaty padoucnice, přitom měli nějaké vize, nějaké halucinace. A tady znovu máme situaci, kdy za proroka nějaké vize apokalypsy, kdo si vybral osobu, která sama o sobě říká, to říká ona sama o sobě, že má nějaké psychické problémy, OCDčko a tak dále, tak dále. Čili to je typicky náboženská postava tohleto. Taky to znamená, že tady už vám nepomůže žádné šermování vědeckými grafy a daty, tady jsme čistě na půdě emocí a to jako tady už žádné racionální diskuze končí. Takže pro mě to je jenom potvrzení. A i lidi, kteří doteď jako to nechtěli slyšet, že to má rysy náboženské, tak jako teď už to uznávají, protože to jako nelze přehlédnout. Ale oni mnozí mají ten stejný názor jako vy, že to má jisté náboženské rysy, ale s tím rozdílem, že v Grétě spatřují Janus Arku. No, tak proč ne? Ale zase platí, že u těch náboženských sekt je problém, že oni jakoby, jinak většinou to bývají rovnostářská nějaká sdružení, jako historicky, a nemají třeba moc možností, jak ty svoje stoupence, jako jak si udržet tu členskou základnu a udrží tu lojalitu tím, že zaprvé pranýřují zkaženost společnosti, mají tu vizity apokalypsy, a pokud v té skupině je nějaká soutěživost, tak oni, aby jak si ukázali těm soukmenovcům, jak jsou nejvíc ušlechtilí, tak spolu soutěží v tom, kdo je nejvíc radikální. Takže kdo bude největší pesimista, kdo bude nejvíc radikálně požadovat změnu. A tady ta soutěživost samozřejmě vede k eskalaci, k té radikalizaci. A to taky není žádná novinka, tak to prostě chodí. V každém případě ale vlivní tohoto světa ji očividně berou smrtelně vážně. Generální tajemník OSN Antonio Guterres, který svolal summit do New Yorku, ve své řeči vyjmenoval hned několik katastrof, které zemi zasáhly za poslední měsíce, a zdůraznil rovněž, že loňský červenec byl vůbec nejteplejším měsícem v historii. Ledovce tají, kvůli suchu vznikají lesní požáry, pouště se rozšiřují, bouře jsou mnohem silnější a více smrtící. To jsou slova Gutiérreze. Řekněte mi,
Proč je tedy i člověk, který stojí na tak vysokém postu, takto uhranutý? Nebo zhypnotizovaný? Jak to vyložit, pokud mi chcete říct, že vlastně se mýlí? No tak zaprvé, on nebyl tou dívkou přesvědčen, on si tam pozval z nějakého důvodu, takže bychom se ho měli zeptat. Protože věděl, co ona bude říkat. Ano. Takže s tím pravděpodobně souhlasil. Ti vlivní lidé prostě pokládají pro svoje politické zájmy, pokládají za vhodné použít mladou dívku jako marketingový nástroj, tak si ji tam postavili a pozvali. Ona se tam jako nezjevila sama z nebe. A proč oni to dělají? No to jsme si řekli, proč to dělají. Jako ta OSN jinak není schopná plnit svoji funkci, co se týče snižování konfliktů ve světě, tak si nachází alternativní smysl svoje existence v propagování klimatické změny a pak samozřejmě ještě tam jsou další benefity, jako ty vztahy s biznesem a celá ta klimatická, celý ten klimaticko-průmyslový komplex, který na tom dělá peníze, který to vlastně dál žene kupředu. Čili tyto lidé mají jasný zájem prostě zneužívat ty děti tímto způsobem. No. A ze své pozice v čele OSN Gutierrez vzkázal státníkům, že lidé chtějí vidět konkrétní činy a že máme povinnost zastavit klimatickou krizi. Čas se krátí, ale ještě není příliš pozdě. Co si s tím počít? Já si vzpomínám na ty floskule, které jsem slýchala v dětství. 18 konkrétních činů k 18. sjezdu KSČ. Takže ve mně to vyvolává tady tyto staré asociace. Ale řekněte mi, jaké činy by podle vás tedy lidstvo nebo podle OSN mělo vykonat? Co si myslíte, že by se mělo dít? Kdybych chtěl říct něco, co by bylo opravdu užitečné, co by prospělo racionálnímu řešení klimatických změn, vždycky to klima se vždycky mění, vždycky se na ně musíte nějak prostě adaptovat. A pokud to chceme udělat dobře a inteligentně, tak potřebujeme hlavně přestat s tou hysterií, přestat s cenzurou a měli bychom se vrátit k normální demokratické diskuzi, aby ti, co rozhodují těch opatření, aby měli data a argumenty z obou dvou stran, že pokud je nemají, tak potom navrhují ekonomické nesmysly. Ku příkladu, když si vezmete biopaliva, tak ti odpůrci, ti klimaskeptici prostě varovali dopředu, jaké to bude mít důsledky, že prostě vznikne nedostatek potravy na trhu, že vznikne hladomor v rozvojových zemích, ale nikdo je neposlouchal, protože jaksi s klimaskeptiky, těmi popírači se nikdo přece nebude bavit, těm přece nesmíme popřát sluchu, tak se to prosadilo. Jestliže ve společnosti chybí demokratická diskuze, no tak samozřejmě potom ten vládnoucí směr pokračuje v té nesmyslné politice a nemá tu zpětnou vazbu. Že? To je smysl demokracie, aby se ty protichůdné vlivy nějak vyrovnávaly, aby když to ujede moc doleva, aby se to vrátilo včas doprava. Jestliže zablokujete demokracii, no tak pak je to jednosměrka a pak to někde vykolejí ten vlak. Že? Vy jste zdůrazňoval, aby byly přístupné informace, fakta, aby byla svobodná diskuze o tomto tématu. Jestli můžu, mám skočit do řeči, teďka úplně novinka, to mě zase šokovalo. V Mnichově němečtí klimaskeptici ze sdružení AIKE pořádali mezinárodní konferenci o klimatu, byli tam pozváni vědci z celého světa i význačné celebrity, vědci jako Henrik Svensmark a podobně. A to konferenční středisko jim na poslední chvíli zrušilo ty prostory, že je vyhodili, že tam to nesmí pořádat. Přestože to tam mývali tradičně. Vždycky, asi 13krát to tam měli. Tak najednou jim to zrušili, protože začali dostávat jakési výhružné telefonáty. Toto jsou popírači, nepřátelé demokracie, neměli byste jim popřávat jaký prostoru. Dostali nějaký dopis výhružný a ještě navíc do té hotelové haly se nahnuli nějací ty levicoví aktivisté a začali tam obtěžovat ty hosty a vykřikovat a tak dál. No tak to vedení hotelu se samozřejmě zaleklo, že jim utečou hosté, tak jim to zrušilo. Že jo? Čili to je zastrašování a zase bychom se mohli hádat o tom, k jaké historické periodě bychom asi tohleto přirovnali. Já to nechám na každé, myslím si, že asi všichni víme, které historické období mám na mysli.
Jenomže asi nemůžeme očekávat změnu v diskuzi a v otevřenosti přístupu k faktům, když jsme tady hovořili o tom, že mladí lidé a děti už se dnes o klimatu dozvídají věci, které hlásají aktivisté jako fakta. Tady není vůbec podporováno kritické myšlení anebo to, čemu říkáme zdravý selský rozum. To znamená, že ta situace se v podstatě asi přirozeně, když o tom budeme takto diskutovat, nemůže zlepšovat. Tak tady bych se vrátil k té nálepce nový komunismus. Podívejte se, v roce 1950-55 to taky vypadalo, že komunismus je tedy na věky. Odpůrci byli zavíráni do nějakých lágrů a taky to vypadalo neprůstřelně. A kde jsou dneska? Kde jim dneska konec? My, pokud žijeme zase na počátku nějakých 50. let, tak se nám to třeba nelíbí, ale takhle to prostě v dějinách chodí. Jedna ideologie skončí v propadlišti dějin a obratem nám sem vleze nějaká nová a zase s ní musíte desítky let žít, až skončí klimatismus, zase přijde něco třeba ještě horšího. Dějiny neskončily a za tisíc let zase tady budeme řešit úplně stejné společenské animozity. Takže já předpokládám, že by mohl ten vývoj se podobat tomu komunismu, že teda teď tady máme ty nadšené svazáky, které ta vlastní revoluce za pár desítek let semele, pak budou ty bývalí komunisté zase podepisovat tu chartu, až jako prozří, až se jim otevřou ty oči a pak to celé nějak skončí a zase tady budeme řešit něco jiného. Ale prostě dějiny nefungují tak, že někdo přijde s věcným argumentem a kolo dějiny se otočí, prostě takhle to nefunguje. Musíme všecko protrpět. Málo který vědní obor se v poslední době tolik opírá a tak má rád grafy a takové ty koláče a počítačové predikce a podobně. A já jsem narazila, že v Národním parku Glacier v americké Montáně začaly nenápadně odstraňovat 20 let staré informační cedule, které návštěvníky varovaly před tím, že podle počítačových modelů zdejší ledovce do roku 2020 zcela zmizí. A ten tým výzkumníků z Lysander Spooner University dokonce mezi tím odhalil, že největší ledovce v parku se od roku 2010 naopak zvětšily a dočetla jsem se, nevím, do jaké míry je to pravda, ale že některé dokonce i o 25%. Chci se zeptat, jsou tedy vlastně ty počítačové predikce vůbec k něčemu? Tak zaprvé krátký výkyv od roku 2010 nic neznamená, to jsou nějaké lokální klima, není globální klima. A třeba máme Antarktidu, která se dlouhodobě ochlazuje, přestože zeměkoule se globálně otepluje, jo? Takže každý region má jiné klima. A co se predikcí týče, no tak samozřejmě předpovědi, ten model, já nevím, vzpomeňte si na Jáchyme hojhodostroje, prostě ten počítač jen tak chytrý, jako ty data, co do něho nacpete a nezná budoucnost. To je prostě takové trošku komické, že my jsme propadli té vizi, že když něco dáme do počítače, že on ví něco víc než my. Počítač neví nic víc než my, ví jenom to, co jsme mu řekli. Nedokáže znát budoucnost. A zvlášť, když do těch modelů z politických důvodů nezahrnete nějaké faktory, třeba přírodní, tak samozřejmě, že vám vyjdou nesmysly. A ten Římský klub s tou svou knihou Meze růstu, to je učebnicový příklad, kdy oni prostě nevěděli, jaká budou nalezená ložiska a naleziště, já nevím, cínu nebo ropy, nemohli vědět dopředu. Tak předpovídali, že nám to dojde během 20-30 let. A nestalo se to, protože zkrátka ten model nezná budoucnost. Já občas říkám takovou komickou epizodu. Na konci 19. století se v New Yorku konala mezinárodní konference o urbanismu, možná první vůbec. A víte, co tam ti experti řešili? Hrozně je trápilo, že jak se ta města zvětšují a přibývá tam obyvatel, tak v těch městech je stále víc koní. A ty koně prostě tam dělají ty koblížky na těch ulicích a jich prostě moc. A je hrozně jim dělalo starosti, že jestli to takhle půjde dál, tak na konci 20. století, na konci 20. století prostě ty ulice New Yorku budou poprvní patro plné těch kobylinců.
A vůbec jí nedošlo, že by mohly třeba vzniknout automobily a že tady žádní koně nebudou za těch 100 let. To je symbolický příklad toho, jak prostě ta budoucnost se nedá předpovídat. Zejména když hlavní roli hraje příroda, což je organismus, kterému vlastně doposud zcela nerozumíme, protože jeho možnosti, její možnosti jsou tak úžasné a fascinující, že se to opravdu asi nedá spoutat žádným počítačem kterékoliv generace. Ale mě na tom zajímá ještě jiná věc. Ten okamžik, že se tiše odstraňují ty tabule z toho Národního parku Glacier, protože já bych tady v tomto případě asi, nevím, možná, že jsem fakt naivní, ale asi bych velmi nadšeně řekla, tahle předpověď se ukázala, že nebyla správná, pravděpodobně je tady třeba nějaká bodová klimatická, nějaký bodový klimatický výkyv nebo něco podobného, nevím, jestli se tomu tak říká, a ty naše ledovce netají, naopak se zvětšují, takže buďme rádi a užívejme si to. A ne, to se musí, vlastně my jsme hrozně zklamaní, že se jako neroztekli. No to mě mate. Tady jde spíš o to, že jako v naší kultuře je taková tendence vnímat tu vědu jako cosi, co spadlo z hůry, co bylo vytesáno do kamene, jako absolutní pravda nezávislá na lidech. A je prostě taková nechuť uznat, že prostě vědu dělají lidi, kteří se občas mýlí nebo mají nějaké svoje emoce. Takže kdykoliv se ukáže, že někdo někde něco udělal špatně, tak jako není snaha o tom mluvit, že jo. Dějiny vědy se líčí většinou jako sekvence přirozených objevů a málo se mluví o tom, jak který vědec byl celý život zesměšňován, protože říkal něco, co ty ostatní si nemyslí a pak se teprve ukázalo. Já nevím, třeba Wegener, jo, jestli si vzpomínáte, někdy ve 20. ve 30. letech Alfred Wegener, meteorolog teda, nebyl to geolog, přišel s takovou představou, že kontinenty asi kdysi dávno byly někde úplně jinde, než jsou dneska, teorie kontinentálního driftu, a všichni se mu tak smáli, jaká je to blbost, a až teprve o 50 let později, když se dělalo měření na dně oceánu, tak se zjistilo, že opravdu ty kry se od sebe jako vzdalují tempem nějakých těch milimetrů, a tak teda zpětně mu dali za pravdu. Ale tyhle ty případy, kdy prostě ta věda se mýlí nebo konsenzus se mýlí a kde tam jsou ty osobní animozity, ty vědci spolu prostě mají tu nějakou řevnivost a tak dál, že to jsou lidi jako z masa a kostí, jako my všichni, tak tady není jako vůle tohleto uznat. Proto když se teďka bavíme o tom, jestli ti klimatologové, jestli někdy to nepřehánějí a jestli někdy nepodlehli prostě těm vášním a něco někde trošičku nevohnuli ty grafy, jak něco takového řeknete, tak vás označí za nepřátele vědy. To přece není pravda, jestliže poukážu na to, že někdo někde něco provedl a porušil nějaké etické vědecké principy, tak přece nejsem nepřítel vědy. Naopak jsem obhájce zásadních vědeckých principů. A to je to samé s těma, že nechtějí uznat, že se někde někdo spletl s těma predikcemi. Já teď vypadám asi, že vám přizvukuji. Je to možná proto, že nemám příliš často možnost hovořit s klimaskeptiky. Většinou hovořím s lidmi, kteří mají pocit, že se skutečně blíží nějaký soumrak lidstva. A když jste teď hovořil o tom, že jsou zatím samozřejmě také osobní ega vědců a podobně, tak mě překvapilo, že vlastně jsme velmi rychle, je to 10 let, zapomněli na skandály, které se týkají falšování informací o klimatických změnách. To byl rok 2009, bylo jich víc, ale vzpomeňme třeba skandál, který se týkal elektronické korespondence klimatologů z Centra pro výzkum klimatu Východoanglické univerzity, kdy počítačoví hackři zveřejnili spolu s několika tisíci dokumentů
korespondenci mezi těmito vědci a ty e-maily vypovídají o tom, že vědci takzvaně upravovali data svědčící o globálním oteplování. Byla o to samozřejmě hádka, ale nepodařilo se to nějak uspokojivě vysvětlit. My jsme svědky toho, že studie, které jsou tím opěrným stavebním kamenem, byly možná upraveny a nám to nevá. 10 let a nikdo to nevzpomene. Tak ani tehdy o tom v podstatě nikdo nepsal, kromě pár... Bylo to v několika, i našich magazínech nebo novinách. Krajově. No, to je zase o tom, já bych možná připomněl, o čem to bylo stručně. Jedna z těch výroků, z těch e-mailů bylo, právě jsem použil Mikeův trik, abych zamaskoval pokles. Ano. A řada lidí neví přesně k poklesu, čeho se to týká. Tak já to řeknu. Rekonstrukce teploty se odvozují ze šířky letokruhu, jako když byl teplejší, když je na dálném severu teplejší rok, tak ten strom má radost a víc jako naroste. No a některé ty studie ukázaly, že od druhé světové války až do roku 1980 nebo 90, že na tom dálném severu se dramaticky ochladilo, vůbec se neoteplilo. A v době, kdy oni dělali tyhle ty grafy, někdy v 90. letech, tak měli pouze tyhle ty data, které jim ukazovali, že až do konce toho úseku, který mají zpracovaný, že tam v druhé půli 20. století mají ochlazení. A pak se sešli v OSN na nějaké té schůzi a tam lamentovali, že co s tím budeme dělat, to přece nemůžeme do zprávy, která varuje před globálním oteplováním, nemůžeme tohleto ukázat, že se jako ochladilo někde. Tak se rozhodli, že to vygumují a přimalují k tomu data z přístrojových měření někde odjinut, ne z té lokality, odjinut, prostě nějaký globální průměr. No a tohle to nám ukazuje, jak prostě na politickou objednávku v tom OSN ti vědci trošičku to jakoby upravují ty údaje. A samozřejmě to podkopalo trošičku důvěru v tu oficiální vědu OSN. Ale zase je pravda, že zkrátka oni to uměli zahrát do autu, proběhlo několik vyšetřování, kde vlastně to probíhalo stylem, že ti podezřelí vědci sami si vybrali ze svých kamarádů a známých, kdo je bude vyšetřovat. Takže to je, jako kdyby mě můj bratr vyšetřoval a bylo tam napsáno nezávislé prostě šetření a dělá to někdo, kdo prostě s tím člověkem publikoval, je to jeho kamarád a v podstatě se jich ani nezeptali těch vědců, proč tohleto napsali a proč se tam psali, až to uděláš, tak ten e-mail smaž honem, proč se to udělali, nikdo se jich na to nezeptal. Jo, takové pseudovyšetřování. Na základě toho pak byly novinové titulky, vědci byli očištěni. Tohleto přece známe z politiky. To je klasická prostě politická vyšetřovací komise. Kdo zná seriál Jistě, pane ministře, tak prostě ví, jak tohleto funguje. Někoho do té komise dosadíme, slíbíme mu pak čestný doktorát někde a on pak nezávisle dojde k závěrům, které se dají dopředu odhadnout. Vy jste tady zmiňoval, jakým způsobem se domníváte, že ta myšlenka klimakatastrofy se dostala do našeho veřejného povědomí. Hovořil jste o OSN, ale od té doby už uběhl dlouhý čas. A mnohé skupiny si tuto ideologii klima změny vzali za svou. Řekněte mi v tuto chvíli, co si myslíte, že jí živí? Kdo, co? Nechci adresy, ale... Jako síla té ideologie pramení z toho, že má spousty různých spojenců. Je to prostě aliance různých sil, že jo, které tam je nějaký průsečík, nějaký vektor. A řekl bych, že politicky samozřejmě je důležité, že se to stalo náplní práce moderní, jaksi nové levice. No a tady to vyřešilo jejich dilema, protože rozpad Sovětského svazu pro moderní levici byl docela šok, protože oni už jaksi přišli o svůj základní program, který byl znárodnění ekonomiky, představa, že to eliminují ten horn za profitem a že stát to bude jako lépe spravovat ten veřejný majetek. A ten rozpad Sovětského svazu, krach té centrální řízené ekonomiky, jim vzal karty z rukou a teď byli dezorientovaní a nevěděli, jak jinak tedy
útočit proti kapitalismu, na kterém se jim spousta věcí nelíbí, ale z jakého úhlu, jak to teď uchopit, když už nemáme žádný další svůj program, to už nemohu prosazovat znova, vrátíme Sovětský svaz. A tato ideologie environmentalismu poskytla záchranu, že jim dala úhel pohledu, ze kterého můžou ten kapitalismus kritizovat, aniž by museli prokazovat, že jejich ekonomický program je efektivní. To museli předtím. Dokud byl Sovětský svaz, tak o nich chtěli prokázat, že jsou schopni ekonomiku řídit ke stejné nebo větší prosperitě. Dohnat a předehnat Západ. Což neuměli. A tady najednou, že my nemusíme být efektivní, my nemusíme mít větší prosperitu než kapitalismus. Naopak, my z neefektivity a dluhu a ekonomického propadu uděláme ctnost a budeme tvrdit, že snižovat spotřebu je vlastně dobře. A dokázali to úplně jak si otočit úplně na ruby, což pokládám za geniální, geniální tah. A to je to, co teď tu ideologii živí, když se podíváte na ty protesty, tak ty, na ty slogany prostě chceme systémovou změnu, ne klimatickou změnu. A tam máte ty trička těch lidí s tím Karlem Marxovým, tak je jasné tady, o co tady jde. Oni prostě chtějí nějakou společenskou změnu a to klima je pouze nějaká záminka. Když si vezmete Green New Deal, který navrhují ve Spojených státech, ten zelený nový úděl, a podíváte se do toho, co všechno by ty reformy měly zahrnovat, tak klimatu se tam týká pár vět a jinak je to celé o společenské transformaci, zavedení sociálních nějakých reform. Takže to o politice, nikoli o klimatu. A nejsou to klimaskeptici, kdo do toho zavedl tuto politiku, nejsou to nějací konzervativci pravicoví, kdo do toho jako první zavedl tu politiku. To ta druhá strana se rozhodla, že nejlepší cestou k řešení klimatu je zavádění nějakých centralizačních prostě opatření ekonomických, což není pravda, že o klimatické změny lze řešit i prostě nějakými technickými prostředky bez toho, že bychom dělali nějakou společenskou reformu, společenské nějaké revoluce. Víme, jak ty revoluce končí, takže to jako vždycky ošídne. Ale někdo se rozhodl, že chce to použít jako záminku k nějakým prostě levicovým reformám. Tak to dneska se vypadá, no. Když budu toužit po zjednodušení, tak my jsme, když byl syn malý, tak jsme rádi sledovali animovaný film Příšerky SRO a ty příšerky měly heslo Strašíme, protože se bojíme. Takže možná malá skupinka třeba těch studentů a tak může mít stejné pocity jako příšerky, straší, protože se bojí, ale podstatná část je pravděpodobně pod příkrovem politického kalkulu. Jak říkám, prostě není možné to všecko házet do jednoho pytle. Tam jsou skutečně děti a studenti, kteří fakt se bojí o život. Opravdu tomu jako upřímně věří. Nemyslím, že všichni to dělají jenom prostě pro peníze, takhle to není, takhle prostě ta společnost nefunguje. No a ty důsledky pak jako odneseme všichni, že jo. A co pak my, tak my nebo Němci, jsou bohatá ekonomika, tak oni to nějak přežijí, tyhle ty experimenty. Ale když se podíváte na rozvojové země, tak tím to může způsobit jako dramatické problémy, že oni potřebují, ne se uskromňovat, oni potřebují jako růst, aby eliminovali tu bídu a chudobu, kterou tam mají. A pokud se zavedou takovéhle utahování opasků, no tak zůstanou tam, kde jsou ekonomicky a prostě budou dál jako hladovět. Tady máte prostě někteří ti levicoví aktivisté, nebo ti klimatičtí aktivisté, otevření říkají, že vlastně nechtějí, aby rozvojové země dosáhly naší životní úroveň, protože kdyby jsme pak vzali všechny ty suroviny, tak my nechceme, aby oni se měli stejně jako my si nechceme s nimi dělit o svoje surovinky. To by nám ta planeta pak nestačila, což jako není pravda, jo? Zase, to je zase na jinou diskuzi. Takže vy si nemyslíte, že přelidnění je problém? No to je jeden z největších nesmyslů, co tady koluje za poslední desítky let. Tempo růstu světové populace klesá už od 70. let. A tímto ty miliardy, co přibyly? Ne. Tempo, ta populace ano, stále růstu, to je něco roste, jiného. Populace stále roste, ale roste stále pomaleji. Takže i třeba v zemích, jako je Irán, už mají zase jenom 2 děti, už nemají 10 dětí na rodinu, ale mají zase na jednu matku připadají 2 děti, čili to klesá. Oni se blíží naší míře porodnosti a vypadá to tak, že do roku 2100 se zastavíme na nějakých asi 10 miliardách, což není žádná katastrofa. Čili tento problém už byl v podstatě vyřešen a
to, že je přelidnění, není žádný eskalující problém, který honem musíme ho zastavit. To je prostě proces přirozený, který má přirozený začátek a přirozený konec. Do toho nemusí nikde do toho šťourat. Říká se tomu demografický přechod a jde o to, že jestliže zvýšíte životní úroveň a bezpečnost lidí, tak vám klesne úmrtnost. Lidi mají víc jídla, nehladoví, děti neumírají na banální nemoci, takže klesá ta úmrtnost. A trvá ale pár generací, než lidi pochopí, že vlastně už nemusí mít 10 dětí, aby jim aspoň něco přežilo. Setrvačností v tom pokračují nějakou dobu. A jakmile jim to dojde, tak prostě už mají méně těch dětí a na konci se posuneme se teda od výchozího stavu vysoká úmrtnost, vysoká porodnost, se posuneme do konečného stavu, což je nízká porodnost a nízká úmrtnost. Je to prostě přirozený vývoj, který během těch 100 let bude asi nějak završen. A to prostě není jako nějaká apokalypsa. A připomněl bych, že ty země, které mají nejvyšší tu porodnost, jako já nevím, v Africe a podobně, to jsou ale taky země, které doposud měly daleko nižší hustotu obyvatelstva než u nás. Jo? Jestliže strašíme tím, kolik je lidí, tak ale jedna ze zemí s nejvyšší hustotou populace na kilometr čtvereční je Česká republika. My jsme unikátní, jak jsme uprostřed toho kontinentu, ale máte pocit, že tady je nějaká vybydlená krajina, nebo že se tady nedá žít? Takhle jako není. Takže nestrašme se přelidněním, je to pseudoproblém. A problém je, že jestliže máte velkoměsta, která nějak živelně vznikají, ti lidi se stěhují do měst, tak ta urbanizace živelná, to je jako reálný problém a jako design velkoměst a ty služby, to samozřejmě na tom se dá hodně ještě zapracovat, ale planeta jako země nemá problém s přelidněním. Vítězslave Kremlíku, to je velmi zajímavá teorie a zdá se mi, že vy jste předurčený k tomu být skeptik ke všemu. A v té souvislosti se musím zeptat. Já už jsem tady řekla, že nepochybování je nutná podmínka aktivismu. Pochybujete? Protože vy velmi razantně, precizně a přesvědčivě sdělujete své poznatky. A tak si říkám, je tam někde spodní vír, že si říkáte, kluku, a co když nemáš úplně pravdu? Na tuto otázku vždycky odpovídám tím, že i kdybych neměl pravdu, co se emisí týče, tak ale ta opatření, která doposud se provádí a navrhují, jsou nesmyslně neefektivní a stejně tomu klimatu nepomáhají. Čili ta ekonomická opatření, proti kterým já jsem, jsou stejně k ničemu a nemají žádný význam. Kdyby se ti lidé řídili tím, co prosazují třeba ekomodernisté, jakoby podporujeme raději jádro jako čistou energii, tak to je něco, proti čemu ty klimatičtí aktivisté jsou. Ale co by byla schůdná cesta, jak snižovat emise a zároveň se nezrujnovat a neubližovat prostě lidem a jejich životní úrovni. Čili tady existuje možnost nějakého kompromisu jako racionálního a nějakých věcných řešení, které sníží emise jen tak jako pro jistotu, kdyby náhodou se ukázalo, že jsou nějak strašlivé. Ale prostě tady není zájem to nějak jako věcně řešit. Místo toho, aby jsme reálně ty emise nějak věcně chytře snižovali, tak děláme symbolická gesta, jakože si nedám k obědu řízek a tím symbolicky snížím svou uhlíkovou stopu a tato ta gesta nemají žádný vliv na klima. Takže si myslíte, že vlastně ta panika a vzbuzování dojmu, že musíme udělat něco zásadního, vede k tomu, že neděláme v podstatě... Ale oni nedělají nic, co by fungovalo, co by bylo zásadní. Navíc jako Evropa, evropské emise kumulativně stagnují už desítky a desítky roků. To místo, kde ty emise stoupají, jsou rozvojové země, jako je Čína. A to je na nich, jako oni se to musí vyřešit, jako u nás tady vůbec nejde, nevím proč, my se tím vůbec zabýváme, naše emise už dávno nerostou jako kontinentu. To je otázka na Číně, až oni dosáhnou dostatečné životní úrovně, no tak pak si můžou něco někde jako regulovat, ale jako se týká jich, oni si musí rozhodnout, jestli teda nechají svoje lidi hladovět, nebo jako jestli jim zajistí nějakou životní úroveň. Co by byl tedy váš návrh, že se má dít? No, můj návrh je za prvé obnovit svobodu slova,
obnovit svobodu akademického výzkumu, protože bez demokratické diskuze nemůžete mít racionální ekonomiku, protože nemáte ty všechny údaje. Další věc, přestal bych demonizovat jadernou energetiku, je to nesmysl. Jaderná energetika má snad nejmenší počet obětí na životech z těch ostatních zdrojů energií, jako když vezmete, kolik lidí zahyne při kopání uhlí někde ročně, tak to je daleko víc, než kolik lidí kdy zabilo jádro. Přestat demonizovat jádro. No a další věc je investovat do výzkumu, který jednou nějak nepředvídatelně může přinést úplně nové zdroje energie, kterých se nám dneska vůbec nesní a které až někdo něco vymyslí, tak mohou celý ten problém vyřešit během 5 let. Prostě takhle. A tohle nikdo nemůže předvídat. Vítězslave Kremlíku, moc vám děkuji za to, že jste se podělil o to, jakým způsobem o současných hrozbách přemýšlíte. Díky moc. Já vám děkuji za pozvání a nepropadejte panice. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 25. února uslyšíte druhý díl rozhovoru s evolučním biologem profesorem Janem Zrzavým. Řeč bude i o jednom z nejdůležitějších témat. Proč není v dnešní době potřebná rodina? Poslouchejte nás opět v úterý na Svobodném univerzu. To, co způsobilo, že rodina není potřeba, se projevuje mimo jiným tím, že lidi jaksi nevědí roupama, co dělat. Prostě když jako na obživu, na přežití nepotřebuju rodinu, tak v zásadě na přežití nepotřebuju skoro ani nic jiného a můžu se zabývat blbostma. Bys například se můžu zabývat právě žen a právě menšin a prostě můžu zabývat spoustu věcí, protože jako na to mám jaksi čas. Milí posluchači, uslyšíme se opět v úterý, ale své oblíbené hosty a pořady můžete na našich stránkách poslouchat kdykoliv. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.